poprosím dalšího našeho milého hosta, a to je paní Eva Lajsová, jestli je teda připravená takhle na výpojo, je to pro vás. Tak výborně, dobrý den. Já vás vítám. Paní Lajsová už se vlastně mnoho let zabývá kvalitativními, kvantitativními výzkumy na kvalit trhu. A pracuje vlastně v jedné z největších předních globálních výzkumných agentur, která se jmenuje Ipsos. A já bych se vás zeptala, paní Lajsová, na začátek, protože vaše téma vlastně je, jestli kupujeme opravdu v supermarketech to, co chceme, nebo to, co chtějí oni. Co vy sama? Daří se vám kupovat to, co chcete vy? Nebo se někdy necháte zlákat? Bych to neměla říkat, ale nemám čas. Já chodím do supermarketu. Já chodím do těch malých obchodů a znám jedny krásný český potraviny, kde mají všechno a věřím, že můžete to zakoupit. Tak vám tedy předávám slovo, když tak, ale spotřebitelé jsou na tom úplně jiná. Já děkuji moc za slovo. Já ještě jenom řeknu, já jsem Eva Lajsová, pracuji 17 let ve výzkumu trhu. Pracuji v agentuře Ipsos. Za ten úvod, Ipsos je třetí největší globální agentura, ale první největší v Čechách. Na to jsme pyšní. Takže pořád
je ale strašně zajímavé, protože pořád nakupujeme ty lidi. Když se podíváte na ta data, jsou na docela velkém vzorku, to je 34 112 zdáv. Takže to je velmi robustní výzkum. Největší podíl je tam 52%, to je neplánovaný nákup. Prostě většinou nakoupíme hodně věcí neplánovaně, z čímž samozřejmě retailéři a obchodníci mají radost. Tady si všimněte těch samozřejmě 13%, jsou ty přesně naplánované věci. Tohle to jsou vlastně položky, které tvoří náš nákup. Další věci jsou nějaké substituty, to je třeba můžeme koupit máslo, které máme úplně přesně na výběr a podobně. A pak ty jsou obecně naplánované, takže co je z toho důležitého, že pokud jsme v obchodě, ať už supermarketu nebo hypermarketu, tak na nás působí i z toho rozložení, kategorie managementu a všechny věci, ve kterých retailéři pracují, zákazky, různé reklamy, akce. A ve výsledku je to tak, že my z 87% kupujeme to, co jsme nechtěli. No, a tohle to je taky krásný. Z našich dlouhodobých výzkumů jsme udělali analýzu toho, co nám dlouhodobě vychází, co je pro nakupující důležité a jak jsou ve skutečnosti s tím spokojeni. Takže, co je pro zákazníky nejdůležitější? Kvalita a čerstvost, dobrý zákaznický servis a dobré ceny a služby. Vedle toho, kromě důležitosti se vždycky ptáme na to, jak jsou s tím spokojeni. Takže nejméně jsou spokojeni Češi s kvalitou a čerstvostí produktu, dobrým zákaznickým servisem a dobrými cenami a stavami. Ve všech těch důležitých položkách vlastně doteď nikdo neumí úplně uspokojit zákazníka. No a jak se vidí sami spotřebitelé? My jsme zjistili zajímavou věc v našich výzkumech, která často nesedí s tím, že si bavíme retailery nebo s našimi klienty. A pořád jsme k tomu nerozuměli a až jsme to pochopili, týká se toho bio a zdravého životního stylu. Nám poměrně hodně lidí deklaruje, že žije zdravě, chce kupovat bio a pak prostě vždycky nevíte, že nejde ty velký to bylo tam jo, které si prošlo a tak podobně. Říkali, taky máte chybu v datech. My jsme udělali velmi detailní etnografický výzkum a zjistili jsme, že prostě bio, stejně jako jakýkoliv jiný, řekněme, sociální konstrukci, každý vytváří sám podle sebe. Takže jsme zjistili, že na jedné straně běžných spotřebitelů stojí nezdravý životní styl a na druhé straně zdravý. Oni si utvoří nějakou svoji vlastní zlatou střední cestu, o které jsou přesvědčeni, je zdravá. A proto nám vykladují, že žijí zdravě. Nebo, jak to tady máme řečeno, že jsme ještě dali rozhovor, že jsme sledovali vlastně tady, když jsme se možili 14 dnů, tak jsme zjistili, že jsou rozdíly mezi všedními dny a víkendy. Ve všední dny, kdy není příliš takového času, tak často žijou zdravě, protože si je vzala na kraji. Ovšem o víkeře. A my víme, že v rodinách jsou často přičeno toho muži nebo manželé, který opravdu jako uvaří, to pořádný, poctivý český život, který nepatří mezi ty zdravé. A tam i ta rodina jako deklaruje, že žije nezdravě. Ale pro lidi, to je ten nezdravý životní styl vlastně není jenom hlavně v týdnu, že když se jí zeptáte obecnou otázku, jestli žijou zdravě, tak řeknu, že jo. Skutečně pět večer, které až tak žijou zdravě. Ale už neřeknou, že to je z důvodu času a další věcí. Takže jsme zjistili, že vlastně ptát se na to, jestli žijete zdravý nebo nezdravý životní styl, musíme rozlišovat. Jak se lidi stravují po víkendě, jak se stravují ve všední dny. A pro někým rozhodovatelem, co se bude vařit. Tak. Národní se zvyšují. A v tuhle chvíli my vidíme, že lidé směřují do menších formátů, které splňují často naše požadavky. Já jsem si dala jenom ukázku, ale nevím, úplně přesně těch číslech, ale velký téma jsou to větnamští obchodníci a jejich kvalita ovoce zeleniny. Ty zjišťujeme, že spoustu zákazníků to směřuje právě pro ten sortiment fresh foodu, opravdu týká se toho ovoce zeleniny.
dostáváme se do toho běžného stavu jako na západě, kdy vlastně jsou oceňovány více ty větší programy. Jedna věc, která jsme si všimli, a vlastně já jsem si to všimla, jsem si dívala na vaší konference, to jsou supermarkety, tak často se supermarkety zaměňují, nebo supermarkety bývají, jak bych říkám, takovou hlavní kategorii pro obchody řetězcového typu. Ve výzkumu je, ale velmi rozlišujeme na hypermarkety a supermarkety. A pokud se podíváme do dat, dáváme nám velmi detailní analýzu, tak víme, že obliba hypermarketu klesá, zatímco obliba supermarketu roste. To jsou ty menší formáty, bavíme se o celé populaci. A když se podíváme velmi detailně, tak víme, že se liší z hlediska věku a sociální skupiny lidé, kteří nakupují hypermarkety. Hypermarkety nakupují většinou lidé v věku 35 až 54 let, to znamená, kteří mají rodinu. Zatímco v těch menších supermarketech se převažují mladší lidé 18 až 34, kteří nakupují pro sebe. Je to samozřejmě zjednodušení, protože lidé kupují tady, ale tohle to je, co tady převažují. Tak. A jaké jsou trendy nakupování, které jsme zaznamenali? Zaznamenali jsme opravdu příklon, ale jakési sympatie k značkám, kterým trošku pomáháme. A to je za nás pozitivní věc. Je to tak, že stejně jako vidíme, že nejíme úplně bio a nejíme vždycky úplně zdravě, tak nekupujeme vždycky úplně nějaký výrobky, kdy někdo to nám vykopal ze země. Ale snažíme se kupovat výrobky, které nezhoršují tu sociální a ekologickou situaci. Vidíme, že se to děje, samozřejmě se to děje zejména teda spotřebitelé, na to více reflektují ženy. Nicméně víme, že každá taková značka, která bude mít takovou přidanou hodnotu, má větší šanci uspět. A to je výsledný zpráva pro nás i v té obecné populaci. A já teď mluvím opravdu hodně o obecné populaci, jestli tady je někdo třeba fanšmaker a ty věci rozumíte, ale já mluvím za běžné spotřebitelé, kteří by teďka vůbec měl pojetí ponětí třeba svou organik znamená. Tak, co je strašně důležitý, už nekupujeme za více fitly. Stalo se úplným stavem, že všechno si chtějí vyzkoušet. My víme, že prakticky výrobek, který nebude komunikovat s těmi svými zákazníky a nedá spotřebitelům možnost si výrobek vyzkoušet, v podstatě nemá šanci na úspěch. Zase jeden případ pro mě se to zničí, ale třeba nákup auta, to, že vám někdo učí auto na víkend, bývalo celkem jako na standardní služba, dneska je to úplně běžný. Zkuste nekoupíte auto, jako to auto celou hodinu nezkouší, nevím, nezaskládáte o víkendu. Ty věci se hodně mění, lidi už si rozvažujeme, co za své peníze dají a co za své peníze dostanou. Takže byly to ochutnávě, ale to opravdu jako vyzkoušení z toho zážitku je strašně, takže nám to velmi důležité. Tak, no a samozřejmě víte, odkud chodí, do kterých nemusíme chodit, že se vyrůstá enormně obliba online shopů. My to, co zaznamenáváme, tak kromě takových těch běžných věcí, to asi víte, co se nakupuje elektronika, zaznamenáváme velký nárůst v oblasti pet food, to znamená věcí pro psy, pro kočky, pro mazlíčky. Tam potom vlastně musíte úplně jak dělat marketing, nepřestává fungovat kategorie management a všechny věci. Co je ale velkým oříškem, a konzumovala jsem to právě s lidmi v zahraničí, je, jak vyřešit problém stárnoucí populace. Že populace stárne a ne všichni si budou rozumět s internetem. Už to nerozumějí, ne všichni s internetem a potřebují nakupovat. Takže v západní Evropě obrovsky narůstá možnost nakoupit si domů přes telefon, což dnešní e-shopy občas na to zapomínají. A my vidíme, že tato tendence pravděpodobně určitě také vstoupí. Tak, takže čas barva.
ptá se vás, jak se nakoupili. Potom jdeme ještě dál, zeptáme, jestli se dá stát obsady našeho online panelu a dál se budeme vlastně trackujeme cestu toho spotřebitele. Když ten spotřebitel je velice komunikativní, nebo pozorně i do našeho bezvodného kvalitativního online panelu, když jsme dělali kvalitativní výzkumy, jsou takové skupinové výzkumy, kde se máme zajímat se s tím zrcadlem, ale protože doba je rychlá a není většinou celý výsledky rychle, tak je přímo v tom obchodě, že vlastně ty lidi, které zažívají na pocí tabelu, uspořádáme skupinovou diskuzi, a i s nimi procházíme. Takže takové ty věci o tom, že výzkumy se falšují nebo falšovaly, a já tak mám nic nerada, tak jsem to slyšela, že to věci se dělá, tak to už podle mě dneska vůbec není možné. Takže vám to prostě nebyly, jak jsme jim mohli nízko, já jsem říkala, že oni budou dělat možné fotografické věci, všechno se tam prostě mění a když jsem jim blízko těm lidem a zkoumat je, takže přímo v tom obchodě na tu pouše se nám řešíme, co je zaujalo a znovu si to procházíme, že už to není deklarativní, na to, co říkají, ale opravdu to vidíme. Používáme třeba spyglasses, asi znáte, to jsou brýle, které mají kameru, tomu člověku dáme brýle, které má kameru, on si prochází do obchodu a normálně nakupuje, kde vidíme na to záznam, že se zastavil. Když chceme být ještě sofistikovanější, tak mu dáme eye track, jsou bílé, které zapotřují přes tím pohyb oční zvoniče. A když jsme super přesný a klient mám tě peněz, tak mu nasedne takzvanou neurosoustavu, to asi znáte neurovýzkum, výzkum mozku a mozkových tón, to jsem opravdu dělá, že mobilní neurosoustavu, už je tady i v Čechách, dlouhou dobu je do fabrice, to jsme po něm velmi použili, takže ho máme tady. Dostane neurosoustavu matky Maťo k tomu, která má to napřejmě. A nebo to po obchodu, a prostě děláme velmi nedravý analýzu toho, jak na jeho hodně působí jeho hodně. Máme tam záležitý odpor, že tep, zkoumáme i dech. Když vás zase zaujíme, tak trošku nepustenete. To ani nevíte, ale nemáme přístroje, které je to zaznamenání u galvanického odporu, že prostě není si jiného než takzvaný detektor muži. Když zemřete nebo něco vás zruší, tak se lehce spotíte. To nemusíte cítit, ale ten přístroj to cítí. Takže všechno tohle to používáme. Asi velmi přesně, jak se přesně zeptat. Takhle si dělali zkusku, že to jsou dneska už úplně jinde. A když se vidět třeba, když se jedný košíkem, tak my máme vlastně ten muslim ventil, který je řetězcem. A dovnitř instalujeme takové speciální čipy, co jako GPS jeho výtězky, které normálně instalovat nejdou, protože jsme normálně pracovali a dneska máš s nějakým GPS signálem, tak jsou vlastně vždycky ty celé koule, kde nemůžeme vlastně pracovat s těmi družicími vozidly, co se nefunguje, tak nainstalujeme si dovnitř vlastně ty takové mini GPSky a mini GPSky a na ty slušíky, pak se s nimi zapojili ty jezdily a velice detailně, co se trackuje. No a ještě tímhle jsme to poznali, ty výzkumy, spíme s nima, oni doma, my jsme to viděli, protože skutečné věci, jak třeba dávají právě to nejmocí, to máte privátky, takže deklaruji, že privátku nekupují, ale všichni mají plný skříže. A to je docela zajímavý vidět, že když tam přijdeme do domácnosti, kde třeba znamená, že jdeme tři dny, tak oni mají, se přesou čus, takže já mám to vlastně, ale to je desko čus, mají, se třeba všimá na tom, že dokonce lidí mějí zubní pasty, už má přes návštěva. Všimá třeba Tesco nebo zubní pastu. Když má přes návštěva, tak jsem přes křínky kolbej nebo na tuhle. To jsou věci, když se právě z různě hodí a právě říkám, že to není potřeba separace.